Taneční festival v unikátních prostorech obchodního centra již podruhé v Praze. Na dvou stagech pro vás zahrají Timmy Trumpet, Thomas Newsom, Merck and Cremont, Mr. Belt and Vessel, Redondo, Audio Rockers, Deep Deer a mnoho dalších. Vstupenky můžete zakoupit již teď v předprodeji na ticketportal.cz. Pro více informací sledujte facebookové stránky Gravity Festivalu. 2. října v obchodním centru Arkády Pankrác v Praze. Tohle si nenechte ujít.